Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska to bude opět tutoriál a dneska si ukážeme, jak stáhnout Virtual DJ Home 7. Já už ho mám teda takhle tady. No, takže normálně si to otevřete si svůj prohlížeč, sem si normálně napíšete Virtual DJ Home 7. Normálně. Pokud chcete stáhnout 8, tak dáte úplně to první. Normálně si kliknete sem, potom nainstalujete, znáte všechno. No, jestli chcete 7, tak si stáhnete tohle. Normálně tady kliknete download. To se vám stáhne a prostě znáte normálně. To nainstalujete a na ploše budete mít takovouhle ikonku, kterou když otevřete, tak vám to sem dá tohle. To normálně kliknete, tady kliknete ne, tady to všechno, vidíte, že jde, tady normálně, tady kliknete plocha, tady máte ty písničky, jsou samplery, efekty, tady si můžete natáčet tu vaši hudbu, tady si to můžete vypálit, no prostě znáte to všechno. Není to nic těžkého, zvládne to každý. No, pro tohle video by to bylo už asi tak všechno. Dej like, odběr a já se těším na další video, takže čau.